Rovnako ako my potrebujeme nové šatičky, tak aj fľaška luxusného koňaku sa občas potrebuje prezliecť. A práve dnes sa predstavovala nová láhev. Jejími štvúrci je brazilské street artové duo Us Gemeus. Jak vlastně vznikla spolupráce luxusního koňaku se street artovými umělci? Tak Hennessy má celkem dlouhou historii spolupráce s uměním, tak bych řekla. A proč zrovna street art? Odpověď je tak trošku až za oceánem. Jelikož v Evropě je sice koňak brán celkem konzervativním způsobem, a když se řekne koňak, tak si všichni představí toho 50-letého pána, co sedí u krbu a popíjí koňak na řádky skleničky, kouří u toho doutníka a u nohou mu leží mokrý labrador. Nicméně, když jako se přesunete trošku dál než je Evropa, tak je to poměrně jako dynamická značka a má celkem dlouhou historii právě s takovou alternativní scénou. Třeba málo kdo ví, že Hennessy je nejčastěji citovaná značka alkoholu v hudebních textech. A paradoxně třeba ve Spojených státech to pijí hlavně Hispánci a Černoši a je to hrozně populárně právě mezi R&B a rapem a tak dále. Ta spolupráce se street artem vznikla původně ve Spojených státech a vlastně úplně prvním projektem byl, myslím, Coles, což v Evropě, myslím, není tak známý jméno, ale ve Spojených státech je. Loni to byl Futura a právě Futura doporučil spolupráci s Us Gemeus, což je vlastně brazilské duo street artových umělci, které navrhli tu poslední láhev. Jak na vás působí vůbec ta láhev? Jaké pocity to ve vás vyvolává osobně? Mně osobně se hrozně moc líbí a třeba ty předešlé edice my jsme v České republice neměli a já osobně, když jsem viděla tohle, tak jsem si řekla, jako to je zrovna láhev, kterou tady musíme představit, že je oproti tomu, jak většina lidí vnímá ten koňak jako něco konzervativního, v čem není tolik energie, tak na mě osobně tato láhev působí jak něco hrozně veselého, plného slunce, barev a energie. A navíc tenhle rok je rok tak trošku ve znamení Brazílie. Budou tam mistrovství světa ve fotbale a tak dále. Takže mě to přišlo jako ta správná, ideální příležitost na dovezení zrovna tyhle lahve do České republiky. A myslíte si, že třeba v budoucnu je možnost, že třeba nějaký český umělec bude navrhovat tuto lahev? No určitě všechno je možné, jako všechno začalo ve Spojených státech, odkud jsme se dostali do Brazílie, tak proč zrovna ne Česká republika?